Dobrý den, moje jméno je David Průša a v Dell Technologies mám na starost zálohování, kybernetickou bezpečnost pro Čechy, Slovensko a Maďarsko. Jednou z největších výzev v dnešní době je to, jakým způsobem ochráníme to nejcennější, co dnes máme. A to jsou naše data. Data se mohou vyskytovat v různých formách – strukturované, nestrukturované soukromé či firemní a každá z těchto variant má svá vlastní specifika s ohledem na zálohování a bezpečnost. V prostředí datacenter se tento problém řeší zálohováním do bezpečného uložiště s garantovanou obnovou dat a vytvářením bezpečného modelu zálohování 3, 2, 1. Toto dnes vnímáme jako nedostačující a proto si zákazníci vytváří izolované kopie dat, které není možný modifikovat ani smazat, a které je možné zkontrolovat před různými vektory útoku a prokázat tak jejich čistotu. Podobně, jak kontrolujete vaše zařízení prostřednictvím antiviru. V případě, že se rozhodnete jít touto cestou, tak tento koncept svou samozřejmě přináší výzvy, které je nutné zohlednit ve vaší úvaze. Za prvé, je nutné vybudovat příslušnou infrastrukturu, jejíž zpráva může být náročná. Musíte ji nainstalovat nakonfigurovat, umístit do reku a zajistit potřebné napájení a chlazení. To vše vyžaduje čas, lidské zdroje a fyzický prostor. Za druhé musíte také projít procesem objednání systému, který může trvat týdny, měsíce a jakmile je systém na místě, tak musíte řešit implementaci a odstávky kvůli integraci nové technologie. Za další musíte počítat se zprávou řešení, kontrolovat využití infrastruktury a zajistit zdroje podle toho, jak rostete a zároveň se ujistit, že máte dostatečnou kapacitu pro ochranu a zálohování vašich rostoucích dat. Je to také aspekt lidských zdrojů. Potřebujete správce zálohování, správce systémů, správce uložiště a konečně, když už máte vlastní infrastrukturu pro ochranu a zálohování dat vytvořenou, tak jste to vy, kdo je zodpovědný za prevenci a plánování fyzických výpadků? Co dělat, když vám vypadne elektřina, když dojde k selhání hardwaru nebo když vaše datové centrum začne hořet? Při pohledu na ochranu dat v dnešním moderním světě je zřejmé, že tradiční architektura přestává vyhovovat potřebám zákazníků, kteří stále více aplikací provozují v cloudu. Proto potřebují ochranu dat, která dokáže nabídnout škálovatelnost, Zabezpečení a flexibilitu, kterou potřebují k uspokojení svých obchodních potřeb. Další většina zákazníků se snaží ochránit své nativní cloudové aplikace, a u necelých 90 zákazníků je cloud považován za klíčovou strategii ochrany dat. Více jak 50 zákazníků se snaží najít vhodné řešení ochrany dat pro aplikace SaaS, jelikož vnímají, že nemají ochranu dat plně pod kontrolou. Zde přichází na řadu ochrana dat v cloudu, která zákazníky zbavuje těchto klasických problémů tak, aby se mohli přizpůsobit moderním technologiím a pracovním příležitostem. Řešení ochrany dat na bázi SAS využívají nativní cloudovou infrastrukturu. Díky tomu, že se nachází v cloudu, mohou ji zákazníci nasadit snadno a rychle. Na rozdíl od on-prem řešení využívá ke zprávě ochrany dat jedinou konzoli. Která umožňuje skutečně jednoduchou zprávu všech workloadů a uživatelů z jednoho místa. Poskytovatelé cloudových řešení dodržují velmi přísné bezpečnostní standardy, zajišťující bezpečnost cloudu a ochranu osobních údajů. Apex Backup Services je plnohodnotný cloud a vše je zpravováno jako služba. Apex Backup Services je především o jednoduchosti. Díky našim inovacím je zálohování teď mnohem snadnější. Naše cloudová služba vám nabízí intuitivní prostředí, kterým získáte centralizovaný přehled a zprávu všech vašich workloadů a uživatelských zařízení. Jelikož nepotřebujete žádnou infrastrukturu, tak je její nasazení otázkou několika minut. Díky neomezenému škálování máte vše plně pod kontrolou, což umožňuje minimalizovat rizika a pomáhá zajistit ochranu vašich rostoucích objemů dat. Naše služba. Umožňuje jednotně chránit data ze stolních počítačů, notebooků, mobilních telefonů a dalších chytrých zařízení. Dále pak je možné chránit data ze SAS aplikací, jako například z Microsoft 365, ze Salesforce a z Google Workspace. A nakonec můžete chránit i data z vašich databází, ze souborových serverů nebo z virtuálních počítačů postavených na platformách VMware a hyper -V. Naše cloudová platforma podporuje jedny z nejpřísnějších bezpečnostních standardů díky datům uloženým na Amazon S3, reportingu a compliance máte jistotu, že jsou data v bezpečí a pod vaší kontrolou. Novinkou zálohovací služby Apex Backup Services je sada vylepšených funkcí ochrany proti ransomwareu, které pomáhají chránit před kybernetickými hrozbami a útoky, ke kterým dochází stále častěji, až jsou technologicky vyspělejší a nákladnější. Díky novým možnostem ochrany mohou zákazníci monitorovat a proaktivně onhalovat anomálie v jejich prostředí, jako je například mazání dat nebo změny uživatelských práh, prostřednictvím výstrah založených na algoritmech strojového učení. Systém pak identifikuje, které zálohy byly infikovány a správce může reagovat buď izolací nebo odstraněním těchto poškozených dat tak, aby zabránil kontaminaci dalších datových sad. Na základě informací, je možné automaticky obnovit nejnovější čistou verzi každého souboru v určeném časovém rámci pomocí tzv. kurátorské zálohy, která identifikuje a sestavuje čisté verze souborů do jednoho zlatého snímku pro jednoduchou a spolehlivou obnovu. Služba Apex Backup Services ulehčí tlak, který je kladen na IT při kybernetickém útoku nebo ztrátě dat. Díky efektivnímu zálohování přímo do cloudu je vaše záloha vždy připravená k okamžité a rychlé obnově. Díky naší službě máte k dispozici nástroj k efektivní zprávě dat z klientských zařízení, SAS aplikací a datacentrových workloadů. Děkuji vám za pozornost a více informací můžete nalézt na našem Apex Backup Services portále.